Kde má peníze, a ten má sádla vanu, a ten, co je nemá, ten musí žrát ramu. Vtipná muzika, ukázka řezníků, zabíjačkové pochůdky a u stánku dlouhé fronty gurmánů. Tak vypadal druhý ročník vepřových hodů v Habermanově parku na Doubravce. Já jsem moc ráda, že se tady lidé sešli v takovém velkém počtu. Pro nás je to samozřejmě signálem toho, že lidé mají o tyto akce zájem. Když mě moje matička do šateček oblékala. Kdo měl zájem, mohl vidět řezníka, jak zručně porcuje prase. Není proto divu, že pak všichni dostali chuť. Dali jsme si s vnukem jitrničku a byla vynikající a oba dva jsme si moc pochutnali. Dal jsem si ovar a je to vynikající. No, dali jsme si klobásu, chutná nám to, dá se říct, dobře. Jo, ale svařák, ten je výborný. Tak já jsem si dal jelítko, klobásku a jitrničku, všechno je moc dobrý a je tu fajn. Tak my jsme se přišli koupit jitrnice k obědu a tlačenku k večeři. A de facto se tady líbí, krásné počasí, takže jako super. Dneska s tou muzikou je to určitě lepší než loni. Je to druhý ročník dobrovolnické zabíjačky a vzhledem k tomu, že v tom loňském roce, kdy jsme vlastně otevírali tady Haber Park a respektive to nové hudební pódium, tak se akce vydařila, tak jsme ji v letošním roce ještě posílili a vzhledem k tomu, že hezké počasí, tak to vypadá, že ani ta kapacita těch pronistánků a nebude stačit, tak příští rok asi to bude muset zase posílit. Obzvlášť jsem rád, že Habermanův park se stává místem setkávání pro ty lidi, že se stává takým přirozeným centrem Doubravky. To je účel, kterému budeme sloužit a budeme se o to snažit celý rok, aby tímhle způsobem jsme se mohli ubírat. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV.